Středočeský kraj ve spolupráci se správou železnic plánuje výstavbu nového železničního koridoru D204. Konkrétně se má jednat o úsek Praha, Strančice, Bystřice u Benešova. Vznikne úplně nová trať, nový železniční koridor, kde budou vlaky moci jezdit rychleji, to znamená 200 km v hodině, a vzniknou tři nové zastávky. Jedna bude ve Velkých Popovicích a jedna v Nespekách a jedna u Prahy. Nový železniční koridor by měl cestování v kraji významně usnadnit. Pomůže to právě přímo Středočechům v těch dotčených obcích, kde budou ty zastávky. Bude to i spádová zastávka pro okolní obce, to znamená, lidé budou moci přijet autem na tu zastávku a dál už pokračovat rychlým vlakem do Prahy. Problém aktuální je ten, že ta stávající trať přes Mnichovice a Strančice je přetížená, tam ten interval je 10 minut a lidé už se tam nevejdou. A vzhledem k tomu, že tento region bude velmi populačně růst, tak je takováto udržitelná doprava potřeba. Je to pochopitelně pro oblast Benešova velká příležitost, protože my dlouho čekáme na dostavbu té neslavné D3 a lidé už z těch slibů jsou poněkud unavení. Toto je zase, řekněme, alternativa, jak se dostat do Prahy rychleji. Právě pro obyvatele dotčených obcí byla uspořádána celkem 3 setkání, v rámci kterých byla přítomným výstavba nové trati podrobně představena. Cílem toho setkání je vůbec lidem říct, že se něco takového plánuje, že někdy v budoucnu tady něco vznikne, a teď v ten pravý okamžik jim ukázat, jak do toho celého procesu můžou zasáhnout, kdy můžou podat připomínku, k čemu se můžou odvolat, kdy můžou jít na veřejné projednání. Investorem stavby trati je Správa železnic. Náklady na výstavbu nového železničního koridoru by se měly pohybovat kolem 40 miliard korun. Dagmar Kopečková, Televize Praha.